Gimbal.cz uvádí seriál Stevena Spielberga. Já jsem prasátko Sléza. Tohle je můj bratříček Merlin. A maminka Lenina. Ne. A tohle je tatínek Evžen. Ne. Prasátko Slizina. Děsivá půda. Lenina odvezla Slezinu s Merlinem k babičce a dědečkovi. Je, hele, babička, ahoj. Babička. Co to kecáš, ty praseči ksichte, já jsem přece tvůj dědeček. Hezky se o něj starej, kriplíne, já běžím, nazdar. A už se prosím tě nevracej. Kde máš babičku Putinu? Tentokrát už opravdu skočím, život s tebou je hrůza. Haló, Putino? O, parenti jsou tady. Je, dědeček, dědečku. Co dělá dědeček tam nahoře? Kriste, pane dědeček, jsem já. Aha, ty seš Putin? Já jsem dědeček Kriplín, nahoře je babička Putina, rozumíš? Ježiš. Kriplín, takový blbý jméno. Ho, říká prase, co se jmenuje Slezina. Tak pojď na férovku, ne? Srábe. Budeš litovat. Takzvaná prasečí férovka je hudební bitva. Ideálně ozvučeným místem bude zřejmě půda. Tyhle dveře vedou do sklepa. Ha, ale tohle je přeci půda, bože můj. No jo, za to může prasečí Alzheimer. Ale příště už opravdu skočím. Je, dědeček. Pro boha. Slezina si to snad nikdy nezapamatuje. Co tu chcete dělat? Music battle. Bude hudební bitva. Společně s Kriplínem vás rozsekáme. Myslím, že by na začátek nebylo špatné dát nějaké rozehřívací kolo. Fajn, kdo sežere všechny ty lahve, je borec. Hlehlehle, prr, to jsou moje flaštičky. Ale tady jde o tu výzvu. Tyhle ty lahve já jsem totiž dostal. Cože? Jedna byla za 100 krabiček pro Stenalu. Bože, tak si to vynásob. No prostě mám problémy s močením. Dostal jsem to přímo od Marka Vašuta. No tak co teda bude rozehřívací kolo? A co třeba kdo sní tuhle krabici? Nikdy, v tom jsou moje klobouky. No to mi vylej šlichtu, kde si tenhle ten pahnus prosím tě sebrala? V Kauflandu, dali mi to totiž úplně zadarmo. Ha, za nákup v hodnotě 150 tisíc, ne? Ha. Cože, to stálo 150 tisíc? Proboha Putino, ty něco koupíš a i nevíš, jak je to drahý. Byla to výhodná koupě. Bože, no aspoň máme na čem hrát tu hudbu. No tak teda jdem na to. Jo. Aha, můj speciální tanec vám geniálně vytře zrak. A teď je nejvyšší čas na mé smutné pohyby. Haló? Rozjetu! Haló, co se to tu děje? Lenina nemůže nikoho najít. Co je to za bordel tam nahoře? Ježíš, Lenina! Zdar. Původně to měla být hudební bitva, prasečí férovka, ale zvrtlo se nám to trošičku. Jasně. Srdcovka dědy a babičky, jen se zeptejte mých sourozenců. Oh, tohle moje srdcovka, to jsem si pouštěla vždycky, když jsem byla malé dítko. Ježíš, to ne. Jmenuje se to, no, mám říkat ten název nebo ne? Ježíš, neříkej ten název, jsou tady děti, proboha, ale ty jsi to tenkrát furt pouštěla. Kriplíne, co jsem ti řekla, že to máš vyhodit přece? Ježíši, nepouštěj to. Píču, píču, šáre maja kuzíno, som tak som. Píču, píču, roxy, roxy, nemoj, mrami, nemoj. A ještě jednou. Píču, píču, šáre maja kuzíno, som tak som. Píču, píču, roxy, roxy, nemoj, mrami, nemoj. علمتيني نمشي في الدنيا هانية وفرحانة